buduje tréninkovou centrálu stáje Lototrans, kde připravuje své svěřence Luboš Urbánek. Ten bude mít hned několik koní při blížícím se evropském poháru jockeyů v akci. Teď jsme právě u Red Persiana, který se zúčastní hlavního dostihu EJC Milion. Takže jak je na tom Red Persian? Já si myslím, že na tom určitě líp než před tím prvním běháním. Běhal po dlouhé pauze. Trošku se tam zahltil v tom dostihu a i podle práce si myslím, že teď by měl ukázat to, co jakoby uměl v té Anglii, v Jirsku. Kratší distance teda určitě. Určitě kratší. Minulý půda byla špatná, že on není to kůň moc na hlubokou, má malý kopita. Takže si myslím, že teď to bude lepší. V EJC Milion se představí taky Berwin. Předpokládám asi spíš druhá šance stáje, nebo druhá šance stáje, ale taková byla, mě furt překvapuje a doufám, že mě překvapí ještě, nebo nás všechny překvapí znova, protože Svatováclavská se nepovedla moc a myslím si, že by tam určitě byla s těma dvouma koňma, co byly Jaras dva, neříkám, že by je porazila, ale určitě si myslím, že by tam s nima bojovala. Takže se dá si čekat nějaká změna taktiky, že určitě Takobyla nemůže chodit ze předu, ona má krátký závěr, takže musí sedět někde na pozici. Tak si myslím, že už se to doufal nebude opakovat, takže ten průběh dostí. A naopak zkusí další distanci, to taky nebude problém. Není to problém, protože ve Francii běhala 13-14 metrů, myslím si, že spíš, i když v Bratislavě zaběhla tisícovku, ale myslím si, že 14 je její optimum. Tak jo, tak děkuji.